rozhodčí se a základní protesto nastupuje Jana Hájková. Thank you.
Škabatová zvyšuje na 45, takže 43. A ke svému základu vás podívejte taktika. SKB to nám dáme zborní. Upravená nastupuje jedna taktika. Ke svému základu na pokusu. Pozdě a žádám vás do hodně.
Hlasuje na 55. 50 ústava pro Jadanovou.
přítěle. Pojď! Co? Na paté. No a mám. Pěkný, pěkný, pomalu. Thank you.
5 pro Danuta Kardovou. Kocurová výšina 72, nakladačí 700 kg, pro druhý pokus na rozkovej na díli.
Čínka naložená, zpěra zrozová kaníla. Thank you.
založená, spíra vyrokovaná kytař. Ale finále 182 kg. Třetí pokus.